Nepřehlédnutelný terminál a přesto v celkem klidné části města. To je Smíchovské nádraží. Nádraží propojující vlaky, metro, tramvaje a příměstské i městské autobusy. V provozu je již od roku 1862 jako konečná stanice České západní dráhy, vedoucí z Bavorska přes Plzeň sem, tenkrát ještě na předměstí Prahy. My ale začneme jiným typem dopravy. Autobusy. Autobusová stanoviště na Smíchovském nádraží mají dvě části. Tou první je jižní, na které se právě nacházíme. Najdeme zde většinu stanovišť městských linek a také obratiště. Od nádražní ulice, kde se také nachází jednotlivá stanoviště, je obratiště odděleno mohutným nástupištěm, zastřešeným jen na krajních částech a také několika výklenky doplněnými o malby a grafity. Ta už mají ale nejlepší léta za sebou. Narážíme zde však i na jeden nedostatek. Pokud cestující přijedou vlakem nebo metrem a vyjdou z nádražní haly a chtějí přejít na druhou stranu na autobus, zjistí, že jediná legální cesta je se opět do haly vrátit a celou situaci, celý prostor podejít podchodem. A nebo je tu druhá varianta, kterou volí výrazně více cestující, a to přejít povrchově. To díky krkolomnému vjezdu do obratiště často přináší nepříjemné situace. Kolem několika nástupišť před nádražní budovou, která jsou určena příměstské dopravě, se dostáváme k části severní. Zde se nachází výstupní zastávka linek příměstských a také dvou městských, které se již nevešly na jižní stranu. Opodál je druhé severní obratiště obklopené tramvajovou smyčkou na jedné straně a ulicí nádražní se stanovištěm pro náhradní dopravu za vlak na straně druhé. Příměstských linek na Smíchovském nádraží končících je ale mnoho. Problém s nedostatečným místem pro odstavení vozidel vyřešil až rok 2023, kdy došlo k uvolnění plochy za mnou, nedaleko dříve zrušené tramvajové zastávky ČSAD Smíchov. Ten název nezískala jen tak. Právě zde od roku 1985 stálo autobusové nádraží Praha Smíchov, určené pro autobusy ze Slab, Dobříska a Štěchovicka. Mohli jsme zde najít čekárnu, informační kancelář, úschovnu zavazadel, dvě příjezdová a 6 odjezdových nástupišť. Toto místo tak o necelých 50 let později znovu ožilo autobusovým provozem. Ale zpět na Smíchov. Ve stručnosti vypadá organizace jediného nekolejového typu dopravy takto. Většina městských autobusů odjíždí z jižního obratiště, některé pak přímo z nádražní ulice. Společně s příměstskou dopravou, která má však i zástupce na stanovištích před nádražní budovou. Výstupní zastávky potom na Smíchovském nádraží nalezneme dvě. Jednu v jižním obratišti, druhou v nádražní ulici. Ta slouží i jako zastávka noční autobusové dopravy. Musíme se ale posunout dál, konkrétně k tramvajím. Ty zastupují 4 denní a 1 noční linka. Jejich nástupiště se nachází před nádražní budovou. Ačkoliv na první pohled vypadají stejně, rozdíly mezi nimi najdeme. Nástupiště ve směru do centra je výrazně širší. K příchodu na něj lze využít přechod přibližně v jeho polovině, případně dva výstupy z metra. Ten blíže označníku je navíc vyzdoben jednoduchými květinovými polepy a slouží také jako přístřešek. Naopak nástupiště ve směru z centra je výrazně užší a je vybaveno arbitry běžného městského mobiliáře. Abychom měli celou tramvajovou stránku kompletní, nesmíme opomenout ani tramvajovou smyčku u severního autobusového obratiště. Ta je hezky ohraničuje a díky důmyslnému rozložení výbek ji lze využít ze všech směrů. Dříve zde tramvaje běžně končily, než se využívá při mimořádnostech a plánovaných výlukách. Přesuňme se ale pod povrch, do stanice metra linky B. Ta byla otevřena 2. listopadu 1985 a až do roku 1988 sloužila jako konečná stanice. O tom svědčí i pamětní deska za mnou, kterou najdeme u jednoho z mnoha výstupů. Těch výstupů, respektive vstupů do metra, je tady hned 9. Mezi nimi zaujme tento. Ten je inspirován stockholmskou architekturou. My ale jdeme zase zpátky dolů do metra. Stanice je hloubená, dvoupodlažní železobetonové konstrukce. Založená je jen 10 metrů pod povrchem.
Horní patro tvořené ochozy slouží ke komerčním účelům. Kromě automatu na jízdní doklady zde najdeme i bankomat, dvě pobočky pekáren i okénko k výdeji dlouhodobých jízdních kupónů. Přístup do stanice zajišťují schody, popřípadě eskalátory. Od roku 2006 tím přibyla i dvojice plošin pro imobilní osoby. Na jejich využití je však nutná dávka času. Pozor, vstupujete do dráhy plošiny. Pevné schodiště vpravo. Následně se cestující dostanou jednou z variant až na samotné nástupiště. Zde si nejedno pozorné oko všimne jakéhosi pozůstatku barvy na béžových keramických deskách. To je pozůstatek po natáčení filmu Vejška režiséra Tomáše Vorla staršího, konkrétně pozůstatek po jednom grafiti. Za zmínku stojí také dvě odstavné koleje, skryté ve směru na Radlickou. Ty jsou zde dalším pozůstatkem, tentokrát však z dob, kdy zde metro končilo. Právě v těch dobách zde došlo k vybudování stanice provozního ošetření. Dnes zde pár spojů metra končí a odstavné koleje se využívají i při mimořádných událostech. A nám zbývá poslední druh dopravy a tím jsou vlaky. Nebýt jich, tak zde takový terminál ani nemáme a autobusy končí u Lihovaru. Stanice zahájila provoz v roce 1862. Jako nádraží České západní dráhy, vedoucí z Bavorska před Plzeň nad předměstí Prahy. V roce 1872 se do stanice napojila i trať Buštěhradské dráhy z Hostivice. Pozůstatky z těch dob bychom však dnes hledali marně. Původní odbovací budova stanice z 19. století ležela severněji. V 50. letech 20. století však byla zbořena a nahrazena funkcionalistickou budovou, kterou navrhli architekti Jan Zázvorka starší a Jan Žák. O tom, že se na ní podepsala tuška tehdejší doby, svědčí i budovatelská freska Richarda Wiesnera v odbovací hale. Ta dále čítá klasické vybavení, park, komerčních prostor a informační panel o přestupech. Pokud se přesuneme do jednoho z podchodů, tak v tom hlavním cestující kromě dlaždicového obložení zaujme i plastika Aleše Vašíčka. My ale raději jdeme na nástupiště. A těch nástupišť tady na Smíchově rozhodně není málo. Dvě ostrovní, dvě jazykové, jedno přilehlé k nádražní budově a od roku 2023 i jedno provizorní úrovňové. O ně se pak dělí vlaky na tratích na Beroun, na Rudnou u Prahy, na pražské hlavní nádraží a na pražský Semmering. Už jsem zde zmínil rok 2023. Tehdy padlo kvůli výstavbě projektu Smíchov City Smíchovské severní nástupiště. I na něj se však dnes podíváme, a to díky malému historickému okénku. Jednou z dominant severní části Smíchovského nádraží je rozhodně tato 175 metrů dlouhá Smíchovská nebo chcete-li Radlická lávka. O tom, že mluvím o ní jako o dominantě, není náhodou. Zahrála si v mnoha filmových snímcích, například Po strništi Bos od Zdeňka Svěráka. Samotná lávka byla vybudována v roce 1930 firmou Českomoravská Kolben Daněk. Z její historie vypíchneme rok 1974, kdy docházelo k její rekonstrukci a na více než půl roku byla nahrazena autobusovou linkou s označením X600. Bohužel samotné lávce nezbývá ani právě zmiňovaný půl rok. Do několika měsíců dojde k jejich demolici a po několika letech bude nahrazena novou bezbariérovou lávkou v rámci projektu Smíchov City. Severovýchodně od hlavního smíchovského nádraží se nachází železniční zastávka Praha Smíchov severní nástupiště, která byla zbudována o 10 let později než její větší sourozenec, a to v roce 1872 pod názvem Praha Smíchov společné nádraží. Účel tohoto nádraží byl jasný. Sloužit jako hlavní pražské nákladní nádraží. A tak se také dělo až do roku 2007, kdy bylo z lávky, o které jsme mluvili před chvíli, zřízeno jedno schodiště právě do těchto míst. Od té doby se tak z nákladového nádraží stala i železniční zastávka pro linku S65 a také pro spoje pražského motoráčku. Svému nákladnímu účelu také dlouho sloužilo. Kromě linek S65 a T1 tu také do samého konce bylo depo Regiojetu. To se následně přestěhovalo do Malešic. Osud pražského smíchovského severního nádraží je podobný jako lávky. Až s tím rozdílem, že nádraží se už nevrátí. Smíchov City ho pohltí úplně. Vítejte zpátky v současnosti. Jako památka tohoto nádraží nám tady na Smíchově zbyla krkolomná úvrať, kterou musí absolvovat vlaky pražského Semmeringu.
To je vše, víc nám toho vlaková část již nenabídne. Pojďme se ještě na Smíchovské nádraží podívat jako na celek. Jeho mnoho let plánovaná rekonstrukce započala 13. února roku 2024 a Smíchovský terminál se tak nechává několik let už jen dožít. Svědčí o tom stav všech dopravních sekcí. Všude přítomná špína, omšelost i zatékání vody do metra. Současný stav zašel příliš daleko a je to škoda. Stav Smíchovského nádraží je dnes již naprosto nevyhovující pro plnohodnotný provoz. Záchranou je projekt Smíchov City, který počítá i s modernizací dopravního uzlu. Plánováno je vybudování nového, víceúčelového dopravního terminálu. Na ten by se měla přesunout autobusová doprava z blízkého nádraží na Knížecí. Vyroste zde také parkoviště s kapacitou přibližně 1000 aut a stejného počtu kol. Současná historická hala zůstane zachována. Bude však obestavěna novou halou s obchody a dalšími službami. Nové nádraží Praha Smíchov tak propojí vlakovou, autobusovou, osobní, tramvajovou, cyklistickou, plánovaně i trolejbusovou a podpovrchovou dopravu do jediného komplexu. To, co se zdá jako hudba budoucnosti, však Smíchovský terminál nevyhnutelně potřebuje. V okolí žádné lukrativní body, krom Zlíchovské výtopny, nenajdeme. Avšak jedná se o velmi významný přestupní bod. Za rok jim projde až 5 milionů cestujících. Právě těm snad již v roce 2028 poslouží terminál nový, za který se doufejme i smíchovští nebudou muset stydět. Ten současný dožívající si odnáší 11%.